Dalším hostem Mindcastu je lékař urgentní medicíny Marek Dvořák. Nazdar, Marku. Čau, já jsem Mirek. Já si prdel. To je tak. Řekni nám, co to je urgentní medicína na začátek. To je takový zajímavý obor veterinární medicíny, který se zabývá aplikací... Dobrý, můžem. Ty tady fot kamery, kde byl? 4 pohledy. Když jsem se v mládí rozhodoval, co dál dělat, tak natáčení porna bylo jasnou volbou. Tady je kamer. A tady tam aspoň lokace chodí holky. Čau, tak jsme zpátky po letní pauze. A jak už jste mohli slyšet, máme tady dalšího super hosta. Narazili jsme na něj úplnou náhodou na Instagramu, kde se stejně jako my věnuje osudům lidí a českému zdravotnictví. Akorát on už je trošku na jiném levelu. Vyhrál za to teďka nějakou velkou cenu. Hele, na to bychom se opatě asi měli zeptat. No, jako doktor zachraňuje lidi v záchrance, ve vrtulníku nebo na urgentním příjmu. Tak jdem na to, než nám uteče na další noční. Já vám přeji příjemný poslech a doufám, že se budete dobře bavit. Jedem. Dalším hostem Mindcastu je lékař urgentní medicíny Marek Dvořák. Ahoj. Marku. Ahoj. Dobrý Marku. Den. Čau, děkuji za pozvání, kluci. Marku, než jsme začali natáčet, tak ty jsi říkal, že málo kdo ví, co to je urgentní medicína nebo urgentní lékař. Tak nám to prosím tě přibliž. No, málo kdo ví, co to je urgentní lékař, nebo co si pod tím představit, protože to je relativně nový obor a ještě novější ten název toho povolání. Je to klasický atestační obor, vlastně dneska základní atestace v urgentní medicíně, tak urgentní medicínu se asi umí představit leckdo a ten vykonavatel té medicíny je právě urgentní lékař. Mám v tom uchu? Ne, dobrý, to je bublinka. Bychom si nedovolili. Já myslím, že to je nějaká specialita vašeho pořadu. jak je ten pořad, kde jíš ty extrémně pálivý papričky, a tak jsem myslel, že tady máte s mouchou v pití. No, tak my nejsme pořad pro masy, tak my začínáme s mouchou. Okay. No, takže tak. No, dobře, a může to dělat každý lékař, třeba když má lékař kmen, pak si udělá vlastně tenhle ten atestační obor, i když třeba je lékař třeba radiolog, nebo v podstatě rentgenový lékař, který popisuje snímky rezonanční CTčkový, tak každý, kdo má kmen a udělá si tuto atestaci, tak může dělat urgentního lékaře. Přesně tak. Každý, kdo splní podmínky pro získání atestace v oboru urgentní medicína, může pak dělat urgentního lékaře. No a co všechno s tím můžu pak dělat v nemocnici? No, to je dobrá otázka. Tím, jak to je nový obor, tak můžeš určitě jezdit záchranku, můžeš vykonat vedoucí funkci na záchranné službě a můžeš dělat na urgentním příjmu. A to je vlastně jako všechno. Teoreticky samozřejmě můžeš sloužit na příbuzných oborech, ale ne v pozici atestovaných doktora. Asi kdybych chtěl sloužit na interně, čistě na interně, tak si myslím, že bych nebyl v pozici internisty, ale byl bych v pozici lékaře jenom s kmenem, že by se mi uznal ten kmen. Takže ten urgent je poměrně jako specifická atestace, dalo by se říct, že docela úzce zaměřená. A jak se to, když se to porovná s lékařem z ARA? Je to podobný nebo odlišný? Mohl by si sloužit jako na áru, uspávat nebo... Ne, taky ne. No, tam záleží, jaký máš kmen, ale jsou to dvě jiné věci. Áro je zejména zaměřený dneska na poskytování intenzivní a resuscitační péče na oddělení, zatímco ta urgentní medicína řadu pacientů ošetří a posílá je domů z toho urgentu. Je to až třeba polovina lidí, ti pak odchází po ošetření domů, anebo je to právě ta přednemocniční péče. Árový lékař je super specializovaný lékař, který skutečně se stará o kriticky nemocný lidi na áru.
na tom oddělení, zatímco urgentní lékař pracuje většinou na tom urgentním příjmu, kde lidi si myslí, že taky jsou úplně super nemocní pacienti, ale opak většinou je pravdou, nebo pravda je někde mezi, možná by se spíš dalo říct přesněji, že na ten urgent skutečně přijde řada lidí, kteří pak odchází po zaléčení domů a jsou úplně v pořádku. Takže nevidíme tam jenom ty drasťáky pořád. Vyžaduje to po člověku i něco jiného třeba než práce záchranáře, protože jak jsi teďka popsal, to, že ty můžeš jezdit se záchrankou jako lékař, tak jdou na to stejný typy lidí, anebo je v tom něco, nějaký rozdíl? Ale myslím, že tohle se hodně posouvá s dobou, že za doby, kdy se točil ten seriál Sanitka, ta první série, tak a potom v těch následujících letech, tak to fakt často bylo tak, že záchranku dělali doktoři tak jako s donucením mi přišlo. Mm-hmm. Že koho vyhodili tadyhle z gindy, protože byl špatný gynekolog a protože chlastal, tak prostě šel jezdit záchranku. Nějaký spektrum těch lidí, určitě to tak prostě bylo. Málo kdo tam šel, protože prostě chtěl jezdit tu záchranku a chtěl dělat urgentní medicínu. Další lidi byli, že prostě dělali na áru a to áru vyjíždělo, proto dneska ještě furt někteří lidi to tak jako pamatují a říkají, zavolejte áru, přitom už to s árem fakt nemá vůbec nic společného. Takže byli na tom áru a když někdo zavolal, tak prostě si vzali kufřík a jeli tou sanitou, tak to byly další doktoři. A dneska opravdu záchranka je prostě úplně svébytný samostatný obor, kam naštěstí už si myslím, že opravdu je řada lidí, kteří prostě jdou na medicínu s tím, že chtějí pak dělat záchranku, což je jako opravdu jako fajn. Mm-hmm. No je to určitě mnohem víc zrušující práce, že jo, než být jenom v nemocnici. Hele, to asi záleží, tak někomu může přijít třeba oční vzrušující, je to asi jak to máš nastavený, je to tak jako dobře. No. Tak prostě já to říkám často a všude, že pro mě to je nejlepší medicínský obor, který může doktor dělat. Mě překvapilo, že si říkal, že polovina lidí, který přicházejí na urgent, jdou domů po zaléčení. Jasně. To znamená, že chyba je můžeme říct teoreticky, že chyba je na straně těch pacientů, že ten svůj stav vnímají jako mega urgentní, když objektivně z medicínského pohledu to není urgentní? Polovina, to jsem se tak jako vycucal z prstu. Já moc nemám rád takový ty dojmologický ty, ale jako jistě to bude nějaký takovýhle číslo, že nemalý množství pacientů, kteří přijdou na ošetření na urgentní příjem, tak pak odchází domů po ošetření. A tím neříkám, že to je něčí chyba. Prostě tam ty lidi přijdou a jejich stav nevyžaduje hospitalizaci. A teď bychom se asi mohli opravdu dlouho bavit o tom, k čemu vlastně ten urgent je, k čemu je urgentní medicína a jestli to tak je správně, protože mezi touhle polovinou lidí, co jdou pak domů, tak jistě bude řada lidí, kteří si přišli třeba pro recept, nebo kteří mají úplně jako banální obtíže, který by jim vyřešil praktický lékař, nebo by vůbec doktora nepotřebovali. A prostě tam přijdou a kolem toho personálu je ty lidi nějak jako ošetřit, zaléčit, postarat se o ně. Tak ona ani zlomená noha nepotřebuje hospitalizaci, ne? No, jasně. Přesně tak. A doktora potřebuješ. Takže jako, když jdu do nemocnice se zlomenou nohou, tak tam nejsem špatně, jsem tam správně, ale není potřeba, aby mě někdo hospitalizoval. A třeba, já nevím, astmatický záchvat taky, že jo. V tu chvíli se mi blbě dechá, můžu na to umřít, ale pokud mi je poskytnuta vhodná léčba, tak v drtivé většině případů pak po hodině dvou odcházím domů a je to tak v pořádku. Myslím si, že ta urgentní medicína se hodně posouvá i v Čechách už tím západním směrem a jsou s tím spojené ty dobré věci, že prostě doktoři urgentní medicíny fakt chtějí dělat urgentní medicínu a chtějí dělat dobře. A jsou s tím spojené i ty negativní věci, co známe z těch seriálů, typicky to, že prostě když jdeš na urgentní příjem s blbostí, tak tam prostě 4-5 hodin čekáš. Já takhle. A že vnímáte, nebo takhle, pořád se setkáváte s lidma, kteří, i když ví, že ten jejich stav není akutní, tak úmyslně přijdou na urgent, protože je víkend a potřebují prášky třeba na bolesti zad, protože celý víkend sekali dřevo na chalupě. To se hnedka z začátku začal extrémně těžký téma. A fakt, tohle se mi objektivně velmi špatně hodnotí, protože ten člověk tam nejde do té nemocnice proto, aby šikanoval zdravotnický personál. Prostě tam jde proto, že má nějaký zdravotní problém a vyhodnotí to tak, že potřebuje ošetřit. A
zrovna když teda budeme mluvit o mém pracovišti, tak my jsme nízkoprahý urgentní příjem. To znamená, že tam není žádný filtr. Může tam přijít kdokoliv a to nastavení je takový, že nikoho nesmíme odmítnout. Takže ve chvíli, kdy tam někdo přijde a svůj problém vyhodnotí jako akutní zdravotní problém, tak my se o něj vždycky postaráme. A já osobně si myslím, že to tak je správně. A samozřejmě tam musíš udržet nějaký flow toho oddělení, aby nebylo přehlcený. Takže ve chvíli, kdy ty mi přijdeš říct, že si celou dobu víkend, já nevím, dělal nějakou činnost na zahradě a bolí tě záda, tak já ti řeknu jasně, nemáš neurologický deficit, nemáš poruchu čití hybnosti, sfinktery ti držej, jakž takž funguješ, je to neúrazový, takže tady máš recept na myorelaxanci a na léky proti bolesti a zítra se zajdi za praktickým lékařem a nějak s tím zatím funguje. A to ošetření mě zabere 5-10 minut prostě toho pacienta. Ve chvíli, kdy tě tam přivezou se zástavou oběhu, tak samozřejmě dostaneš úplně full service, včetně invazí, mimotělního oběhu a všeho. A to je právě hezký na té urgentní medicíně, že stejný doktor ti tam řeší to, že tě bolej záda a napíše ti nemesil a za 2 minuty dělá činnost, která je úplně jako extra specializovaná život zachraňující. To je ta urgentní medicína v tom, jak si ji představuju. No a ty prioritizace vlastně děláš ty jako lékař? Ne. Nebo kdo? To dělá, v moderních systémech jsou na to triážní systémy. My používáme ten, jestli to řeknu správně, ESI, což zkušená zdravotní sestra v recepci tomu pacientovi přidělí nějakou prioritu podle toho, co jí říká, nebo co jí říká předávající personál záchranky, od 1 do 5, přičemž 1 je, že umírá, to znamená, že ten personál se mu musí vždycky hnedka začít věnovat, logicky, a nemůže čekat. A z toho důvodu my máme vždycky jedno volné lůžko na urgentu, i kdyby tam čekalo 1000 lidí před dveřma, tak to volné lůžko musí být vždycky proto, když tam rozrazejí dveře s někým, jak v tom americkém filmu, komu zrovna stlačou hrudník, takže prostě se nemůže stát, že bych řekl, aha, sakra, tak teď musím někoho rychle pustit, tak proto tam je vždycky jedno volné lůžko. A úkolem, tohle je úkolem vedoucího lékaře směny a vedoucí sestry směny, aby tenhle flow prostě zajišťovali, aby kdo může čekat, tak čeká, kdo je na lůžku a už se může někam posunout s minimem znalostí, když vím, že toho člověka buď budu pouštět domů, což je komplikovaný, protože to nemůžu udělat hnedka, musím čekat na vývoj nějakého stavu, ale pokud zase hnedka vím, že ten člověk bude k přijetí do nemocnice, typicky, já nevím, nějaká sepse, když mi přijede babička vyschlá z CRP 300 a má ložisko velký zánětlivý na plicích, tak to provím, že ji nemůžu pustit domů a nemůžu čekat 2-3 hodiny na všechny výsledky a vím, že ji musím hledat rychle lůžko v nemocnici, tak aby tam byl ten flow toho oddělení. V tom to je zase jako mega zajímavý. Mm-hmm. A teď jsem trošku ztratil nit, na co jsem ti vlastně odpovídal. No, na to rozřazování těch pacientů podle náročnosti potřebují tu péči. Jasně, děkuju. Tohle dělá zkušená sestra, 1 je ty, co umírají, a 5 jsou právě ty lidi, kteří můžou čekat neomezeně dlouhou dobu a dostane se na ně ve chvíli, kdy je zrovna tam jako volno a je tam čas, a to jsou typicky ty lidi, co prostě se zapomněli, já nevím, recept na antihypertenziva, potřebují předepsat recept, nebo potřebují, abych jim kopnul nějaký pupínek na ruce, na noze, který už tam mají 3 měsíce. Takže my je neodmítneme, ale mají to nepříjemný v tom, že tam prostě čekají relativně dlouhou dobu na to ošetření. Jasně. Ty jsi říkal 5 stupňů, ale co se týče, když jsi říkal slovíčko triáž, tak já si představím triáž, který je u traumaplánu, a tam je to rozdělené do 3 skupin. To je něco úplně jiného. V podstatě tohle je jako triáž, tohle je vstupní triáž pacienta na urgentní příjem. Traumaplán je věc, do které se nemocnice nebo i záchranka přepíná jako velmi vzácně v době nějakých extrémně mimořádných událostí. A pro mě to je zase jako super, pro mě to je prostě zajímavý, protože ve chvíli, kdy se vyhlásí traumaplán, což se neděje často, tak zase přepneš do úplně jiného režimu. A v tu chvíli to je taková ta surová urgentní medicína, že řekneš prostě, kdo tady nemáte co dělat, tak jděte do piče. A prostě teď se budou řešit fakt jako opravdu podle priorit, a to už nejsou priority, mám tady pupínek 3 měsíce a budu čekat, a jsou priority, umírá rychle nebo umírá pomalu, a podle toho to musíme nějak řešit. Ještě bych chtěl říct jednu věc, než na to zapomenu, mě navedl na dobrou věc, že řada lidí měla nebo i má pocit, že když přijede do nemocnice s sanitkou, tak přijdou rychleji na řadu. A
proto my tam máme tu triáž. A ta triáž probíhá bez ohledu na to, jak se dostal do nemocnice. To znamená, ve chvíli, kdy tam přijde člověk sám, přijede metrem a drží se za hrudník a nejspíš má infarkt, tak jde stejně na řadu během 5 minut nebo jako velmi rychle, zatímco když se na nějakou úplnou blbost někdo zavá záchranku a ta záchranka to vyhodnotí tak, že toho člověka doveze do té nemocnice, tak stejně ten člověk čeká těch 5-6 hodin na to ošetření. Takže jako nepomůžeš si tím, nebo tak ty to asi víš, ale jako lidi si fakt nepomůžou tím, že chtějí, já nevím, jak moc tady můžu použít tyhle výrazy, ochcat ten systém, když tak to vystřihnete. Můžeš vypípat. Můžeš to použít, jak budeš chtít. Jako explicitní, takže... Jo. Takže jako když chtějí prostě ochcat ten systém tím, že si zavolají záchranku a řeknou si, haha, to jsem na ně vyzral, že prostě tam nebudu čekat, tak takhle fakt ne, no. No, takže, ale já bych se chtěl vrátit tomu rozdělení, protože i v tomhle tom bych chtěl mít já pro sebe jasno. Těch 5 stupňů je interní záležitost, která platí ale pro všechny nemocnice stejně, nebo každá nemocnice si to stanoví jinak? Každý urgent si to stanovuje jinak. V České republice není definovaný vlastně moc, jak má vypadat urgentní příjem. A v každé nemocnici urgentní příjem vypadá trošku jinak a v podstatě by se dalo říct, že nenajdeš úplně 2 jako stejný, nebo 2 podobný. Každý si používá jiný triážní systém, někdo má 3 stupňů, někdo 5 stupňů, někdo nemá žádný, tam to třídí sestřička, jak když jsem začínal na jednom nejmenovaném oddělení, tak tam prostě to bylo tak. A bohužel to je často tak i teďka a z toho pramení řada průšvihů, že prostě do té ordinace se dostaneš podle toho, jak tam přijdeš, v jakém pořadí. A to je jako v urgentní medicíně to je velmi špatně. Protože to je přesně to, že někdo tam jako může přijet sanitkou a někdy i ve zdravotnických pracovištích je to úzus. Když přijel sanitou, tak ho musíme vzít první. Blbost, jo. A zatímco, když někdo přijde s infarktem a přijede tam na kole, tak prostě fakt ty 3-4 hodiny čeká a to by prostě nemělo být. No. Já jsem se ptal, protože v některých ordinacích, ať už je to jako pseudo-urgentní příjem, je pořád napsáno na dveřích pořadí pacientů určuje lékař. Takže vlastně máte a ten triážní systém ohledně jako traumaplánu, ten je jako pro všechny nemocnice stejný, který ctí, nebo zase se to liší nemocnice od nemocnice? Ne. Je ustanovený, že musíš mít zpracovaný traumaplán a má to nějaký náležitosti, ale zase jako každá nemocnice to řeší jinak. Ale tohle, u toho traumaplánu třeba to je logický, protože každá nemocnice má jinak rozdělený síly, prostředky, jiný množství specialistů, počet lidí, kteří jsou schopní přijmout hnedka, počet já nevím, sálu, který můžou zastavit provoz a tak, takže tady je asi logicky, že to každá nemocnice má jinak, zrovna ten traumaplán. Zažil jsi někdy tu situaci jako reálný traumaplán? No a co se stalo? Jako autobus nějaký nebo? To byl nějaký velký požár, kdy středočeská záchranka, to bylo zajímavé, to byl zrovna byl na urgentu kameraman, který tam točil nějaký dokumentární pořad a ten den se skoro nic nedělo. Bylo to jako extrémně nezajímavá služba, což je skoro vždycky, když tam někdo chce natočit, jak to tam probíhá, tak se nic neděje. A to je na záchrance. Přesně tak. No. A bylo to relativně jako nezajímavý. Tak jestli můžu říkat názvy, tak to byl ten pořad za minutu 12 a byl tam ten Mirek Vaňura s kamerou. A fakt tam prostě byl tam nějaký toxikoman prostě s něčím, pak nějaký alkoholik, který zakřičoval, paní s oteklou nohou a takový prostě jako dobrý, jo, ale jako nebylo to takový to zajímavý. Extrémně. A to bylo skoro celý den, to bylo třeba do 5 odpoledne. A on už jako, no tak já už asi pojedu a to. A já jsem říkal, ty jo, tady nic nedělo, to nemůžeš použít tyhle věci, to je prostě fakt jako... To bude opravdu, že to přijdou kluci z Hrvaček. No. A byl takový docela nezajímavý. A potom fakt nějak, jako už na přelomu směny, někdy ve 3:46 nebo 6 hodin zavolala záchranka středočeská, že vyhlašou traumaplán, že nějaký velký požár, že mají prostě desítky zraněných. A já říkám, tyjo, tak to je hustý. Tak to se neděje každý den, že? A skutečně přivezli nějaký lidi, prostě nadejchaný, popálený a tak, a fakt tam začal být jako ten správný urgentový mumraj. A přivezli tam chlapíka úplně nedobře zajištěnýho, protože prostě tam byl zmatek na tom místě, takže přivezl s RZP posádkou, špatně dýchal, krvácel z hlavy, popálený dýchací cesty, prostě úplně jako fakt jako
mega urgentní člověk, kterýmu jsme intubovali, píchali jsme mu vstupy, teď tam byl ještě orlista, protože mu chcela ta krev z té hlavy, takže prostě jeden ho intuboval, druhý mu stavil krvácení, úplně fakt to bylo fakt jak Chicago, úplně tam lítali prostě ty roušky na ty zem, fakt taková ta správně urgentní medicína. No on to tam nedal do toho pořadu, on tam dal tu oteklou nohu a toho alkoholika po křečích a tak. A nebylo to moc jako, že to bylo drastický? Nevím. Takže to bylo takový zajímavý. No. Ty jsi teďka zmínil toho orlu doktora. No. Kde vlastně, protože jak jsi popisoval tu tvoji práci, tak ty vlastně, jestli já to chápu správně, děláš strašně moc různých specializací, nebo jsi vlastně hrozně moc... Takový desetibojař. Tak, trochu je to desetibojař. A já se chci zeptat vlastně, kdy ta tvoje práce končí a kdy začíná práce kardiologa, doktora z ORL nebo já nevím, pneumologa. Super, to je skvělý dotaz, děkuji za něj. No my jako doktoři urgentní medicíny říkáme, že umíme všechno a ty zlí, co stojí proti nám, ty specialisti právě říkají, že z toho jejich oboru neumíme nic a že jsme vlastně na hovno doktoři, že jo. V tom to je, no, to je ten urgent, že opravdu ty v té záchrance, dejme tomu, což je fakt jako taková jako surová urgentní medicína, tak fakt můžeš ten den jet k porodu, to dítě musíš ošetřit, musíš ho zresuscitovat, když jsi neonatolog v tu chvíli, druhý věc máš dopravní nehodě, kde máš závažně zraněného člověka, třetí máš nějaký interní stav, kdy prostě se ti někdo dusí a ty máš přijít na to, jestli to je plicní onemocnění nebo selhání srdce nebo něco úplně jiného. Pak máš mozkovou mrtvici, jak jsi neurolog, pak má infarkt někdo, takže čteš EKG, pak má někdo něco budnutýho v oku, v uchu, takže jako opravdu fakt jako z mýho pohledu musíš z každého oboru něco vědět a se všem si nějak poradit. A na tom urgentu je to podobný, takže tam proto máš tu specializaci v té urgentní medicíně, aby si poznal, na co ještě stačí tvoje kompetence a kdy už potřebuješ zavolat specialistu. Já jsem fakt jako asi zhejčkanej hodně tou motolskou nemocnicí, kde fakt jako si luskneš prstem a za dvě minuty tam máš spondylochirurga, neurochirurga, kohokoliv, prostě máš tam mimotělní oběh na tom urgentu, když chceš, prostě máš tam všechno, na co si vzpomeneš. A to jako určitě malý okresní nemocnice typu, a teď to si umíte představit, ne, nikoho nejmenuji, tak tohle o tom se jim fakt jenom zdá, tam když chtějí spondylochirurga, tak mu musí poslat mail a odpověď mají za měsíc, jo? Takže to je fakt jako v tomhle ten motel nás jako hodně rozmazluje. No taky, že jo, ty velký urgentní, nebo ty těžký urgentní stavy se taky k vám jako sjíždějí a slítají jako ze široko daleko, že? Jo, to je princip takzvaných traumacenter nebo super specializovaných center, kdy, a je to tak správně, se o člověka, který má nějakou specifickou složitě věc, starají v tom centru, kde se o to starají denně. Mm-hmm. Ve chvíli, kdyby měli v nemocnici typu Chrudim ošetřovat politraumatizovaného pacienta, tak to nejspíš nedopadne úplně dobře, protože to prostě nedělají a nemají tam ty specializace, tak proto se to vozí do těch specializovaných center, kterým v případě úrazu říkáme traumacentra, v případě mrtvice iktová centra, v případě kardiálních problémů komplexní, jak to je kardiovaskulární centra nebo kardiocentra, v případě popáleniny popáleninový centrum a tak. Takže asi je dobře, že se o ty lidi, kteří jsou nějak speciálně poraněný nebo limitovaný, stará někdo, kdo to dělá každý den. Já, takže abychom odpověděli na tu Kubovou otázku, to, kde končí tvoje kompetence, začíná někoho jiného, rozhodneš ty na základě toho nějakého kurzu. Je to nějakým způsobem, no kurzu, to je atestace, ale je to nějakým způsobem definovaný. Zajímavý je, že třeba já nemám jenom urgentní medicínu, ale mám i všeobecný praktický lékařství a tam je taková jako zajímavá klička, tak nevím, jestli to zveřejňovat, ať na to nikdo nepřijde. Ale třeba jako urgentista vím přesně, jaký mám pravomoce a co můžu a co už nemůžu. To už musí udělat specialista, nějaký specializovaný výkon. Zatímco jako praktický lékař, když jsem na urgentním příjmu, tak dělám to, co já uznám za vhodný. Tam to je přesně napsané. V té definici toho je opravdu je to definovaný. Takže všeobecný praktický lékař, pokud slouží na urgentním příjmu, tak si kompetence stanovuje na základě toho, co uzná za vhodný.
Takže když já uznám za vhodný, že někomu budu na urgentu operovat mozek, přestože jsem to nikdy nedělal, tak pravděpodobně, tak jako asi by to nebylo úplně, to bych byl debil, že jo, ale jako asi by to bylo nějakým způsobem jako obhajitelný třeba líp, než když jsem urgentní lékař, protože tam jsou ty kompetence jasně daný. Uh-huh. No a teďka otázka, když budeš mít štěstí nebo smůlu na určit, ať už budeš na výjezdě nebo na tom urgentním příjmu a budeš mít jenom určité spektrum zranění nebo těch případů. Jinými slovy, chci se zeptat na to, jestli chodíš na nějaké pravidelné proškolování, protože pokud budeš třeba dělat záchranáře a nebudeš mít třeba za 5 let žádný jako porod, tak ve chvíli, kdy potom po těch 5 letech ho dostaneš, tak asi nebudeš tak jistý, jako kdyby si ho dělal každý měsíc. Jasně. Jsou nějaké takové jako věci, aby ty ses byl jistější u případů, které třeba nemáš tak často? Na to blbý dotaz, ale jako napadlo mě to, že vlastně jako třeba já bych byl jako nervóznější, když jo, my jsme teďka měli letní pauzu tady v natáčení a já jsem byl nervóznější na nastavování jako kamery, protože jsem to dlouhou dobu nedělal. Jasně, jasně. Tak jestli něco takového je v té tvojí branži. Ti udělám sen každýho moderátora, jo? A odpovím ti, ano. Ne, jasně, no, jsou pravidelní kurzy jednak, jsou jako uznaný celou republiky, to je ten systém celoživotního vzdělávání, takže seš nějakým způsobem donucený si udržovat nějaký, jestli to říct, jako know-how a získávat nějaký kredity za účast na konferencích, kde se vzděláváš a máš nějaký workshopy a tak. Pak jsou samozřejmě kurzy, které jsou velmi jako dobrý a účelně, si myslím, s rozumem udělaný v tom našem oboru, je to ALS, ATLS, PHTLS, to znamená speciální kurz na resuscitaci, kde fakt 2 dny drilluješ to, jak jako resuscitovat správně, včetně použití všech léků a všeho. To samé je na úrazy, to samé je na další věci, prostě teďka je ten CMP kurz a tak, což si můžeš udělat. A zase, když chceš mít situaci z urgentu, tak je to povinný kurz pro tebe, takže ho musíš mít. A ten ti propadá za, tuším, jednou za 3 roky nebo za 5 let, nebo takhle nějak, takže si to musíš pořád obnovovat. A pak i ty záchranky a ty naše organizace dělají na nějaký bázi prostě školení opakovací na téma, který je buď aktuální z nějakého důvodu, anebo prostě co vymyslí to vzdělávací centrum. Takže jo, jako, není to úplně jako fráze, ale fakt jako v medicíně, tak to víte, že se prostě pořád jako vzděláváš a byla by to asi profesní sebevražda někde jako zůstat v postupech, který se dělali před 20 lety a nesnažit se to nějak jako obnovovat a učit se nové věci. To je asi pravda. Ty vlastně lítáš i s leteckou záchrankou. My, jelikož jsme tady měli jednu kolegyni, která dělala tu pozemní nebo se sanitkou. Konkurenci. Kdo a kdy rozhoduje o tom, jestli pojede klasická záchranka nebo jestli poletí helikoptéra? Většinou to je duplicitní, to znamená, skoro nikdy se nestane, že by tam ten vrtulník letěl jako jediná zdravotnická posádka, protože když už tam letí, tak to je většinou mega průšvih a ten dispečing to duplikuje. To znamená, že když tam posílá vrtulník, tak tam posílá i pozemky, kdyby náhodou byla, já nevím, mlha nebo prostě něco se dělo, že ten vrtulník nemůže doletět, tak aby tam byl aspoň někdo, kdo se o toho člověka postará. A rozhoduje to krajský zdravotnický operační středisko, to znamená, když vytočí členku 155, tak dispečer rozhodne na základě takzvaných indikačních kritérií, které jsou velmi jako přesně specifikovaný, kdy tam ten vrtulník poletí. A když to jako shrnu, tak je to tehdy, kdy ten pacient z toho má nějaký benefit. V drtivé většině případů je to časový benefit. A to znamená, že ten člověk, dejme tomu od úrazu, což je 80% našich vzletů, závažní úrazy, tak kdy ten člověk od vzniku toho úrazu bude dřív v tom specializovaném traumacentru, tak v tu chvíli tam má smysl ten vrtulník. Není to samozřejmě všespasný. Teoreticky vybavení a složení posádky vrtulníku je stejný jako sanitky. Jako má to nějaký benefity, hlavní je ta rychlost a pak je to, co se vlastně už jako nakousl, že posádka vrtulníku ty extrémně závažné stavy vidí relativně jako mnohem častěji než pozemní posádka. Je to proto, že ten vrtulník se dostává k nejhorším věcem z celého kraje nebo z několika krajů a ve chvíli, kdy já jsem na vrtulníku a třeba si u politraumatu řeknu, že bych něco udělal jinak,
tak další šanci to udělat jinak mám pravděpodobně ještě ten den nebo další službu. Zatímco tohle, když si řekne někdo na pozemní posádce, typicky v RZP posádce, třeba v nějaký velký aglomeraci, kde frekvence těch závažných výjezdů na tu jednu posádku je relativně nízká, tak když si řekne, udělám to jinak, on, tak to udělám to jinak bude třeba za 6 nebo za 9 měsíců. Takže v tom je ten jako mega rozdíl. Jo, aha, tak to jsi jako říkal jednodušší, protože já měl za to, že nebo někde jsem se dočetl, že vlastně ta letecká záchranka lítá v případě u dětí, závažných úrazů u dětí, v případě nepřístupného terénu, když je to někde v horách, a zase na druhou stranu si říkám v případě, že by se dalo v centru Prahy na Karlově mostě, tak asi nepoletí helikoptéra, že jo? A nebo je to u těch extrémně vážných, kdyby ten pacient v případě, že by pro něj jela pozemní skupina, tak by mohl zemřít při transportu do té nemocnice. To je ten časový benefit, že jo? Jo, to je ten čas. Jaký je ten jako rozdíl jako v tom čase, když se jede nebo letí? Dejme tomu, když, já nevím, kdyby se tamhle v Berouně stal někomu, nebo na kraji Berouna stal nějaký úraz, nějaký hodně těžký, jaký je rozdíl, kdyby jela pro něj sanitka a vezla ho do Motola, nebo když vy tam letíte helikoptérou? No tak ten vrtulník letí zhruba 300 km v hodině a letí vzduchem. A to znamená, nemá zatáčky, nemá prostě nic jako komplikovaného, ale letí přímo čaře. Nějakou dobu trvá vzlet a nějakou dobu přistání, ale to je v podstatě zanedbatelný. Ty moderní ECčka, co jsou ve výbavě zdravotnické záchranné služby, tak skutečně do 2 minut jsou schopní vzlítnout. A takže ten benefit je relativně často relativně velký. Beroun, já nelítám v Praze, takže úplně jako... A kde lítáš? V Hradci Králové. Jo, aha. Ale tak jako z Prahy do Berouna... By voko, jo, ale kolik těch kilometrů? Zeměpis. Nikdo neví. To nejde zjistit, bohužel. Ne, jestli to bereš jako hod, tak že... pogooglit, kolik je Praha Beroun. No, jestli to bereš z centra, nebo z nějakého okrajový část. No, tak zrovna tomu vrtulníku to je úplně jedno, protože Beroun přiletí za 20 vteřin celý, že jo. A je vidět, že dáš obory zdravotnictví. Absolutně tady nikdo netuší, kolik to může být z Prahy do Berouna. No tak ne, tak když se často pohybuješ jako po Praze, tak ti je kilometrově úplně jedno, že jo. Ve chvíli, kdy já jedu třeba, se ti stává, že jedeš 5 kilometrů třeba i hodinu, že jo, v Praze. No jasně, tak, no. Tak to přestáváš vnímat. Jasně, jo, tyhle ty... 25. No, tak to má vrtulník samozřejmě za nějaký jako 3-4 minuty. A sanitou v tomhle provozu to bude jako 40 minut, takže tam ten benefit je jako jistě velmi významný. A ty jsi říkal, že ty posádky, ať už je to pozemní záchranka nebo letecká, jsou stejný. Ale přece, teda co my hloupější lidé víme, že v záchrance je řidič a zdravotnický záchranář a v případě, že je to vážnější, tak jede lékař buď v tom Mercedesu, nebo teďka mají koriaky, nebo něco mají. Ale v té helikoptéře jede rovnou pilot, zdravotnický záchranář a lékař, ne? Je to tak, no. Tak když vezmeš posádku RLP, což ještě někde pořád jako funguje, tak RLP, co to znamená? Rychlá lékařská pomoc, tak tam skutečně řidič, záchranář, lékař. Tady ve vrtulníku se tomu řidiči říká pilot, záchranář, lékař, to je stejný. Jenom mají vrtulku místo majáčku. Takže to je stejný. Ano, 80% výjezdů běžných záchranky obslouží posádka RZP, to znamená, je tam řidič a záchranář a stačí obsloužit opravdu 80% věcí, mají spoustu kompetencí a zvládnou drtivou většinu těch stavů. A na těch 20% nejvážnějších právě vyjíždí ten lékař v tom RVčku, randevu, kde jede řidič a doktor. Takže vlastně se tam sejdou 4. My jsme si právě mysleli, když jsme zakládali tenhle ten podcast, tak jsme si říkali, uděláme službu lidem, jako, aby to zní jako úplně kýč, že poučíme, jak to funguje v těch lékařských kruzích, ať to nemají pořád jenom z ordinace v růžový zahradě a tak dále. A teď jsem potkal kamaráda, který poslouchal ten náš první díl, vlastně ta Míša zmiňovala, že je to řidič, záchranář, a když je to vážnější, tak jede randevu ten lékař bokem, tak on mi sdělil takovou jako šokující informaci. Hele, já jsem poslouchal ten váš podcast, to znamená, když jedu autem a jede záchranka samotná, tak moc jako neohybám. Ale když tam jede to auto, tak uhnu.
Jo, takže vlastně to jako opačnej, že vidí, že to je vážnější, tak uhne. Jo. Tak jsem, děkujem. tak jsem mu samozřejmě jako vynadal, ale jako... Tak na to bych asi měl argument takovej, že ten doktor tam může jít z úplně jiného místa po Praze a ta RZ, co houká, tak skutečně může být první posádka na místě a jet opravdu resuscitovat dítě nebo něco. Takže to není úplně, to není úplně pravda. Že když nejedou dvě auta za sebou a naopak je to dělaný tak, že nebo ta logika by měla být taková, že to malý auto je to proto, že přece jenom malým osobním autem, byť je to SUVčko, tak se potom ucpaném městě dostaneš trošku rychlejc. Takže on, že když vidí rozhoukanou velkou sanitu, tak to neznamená, že jdou na blbost, ale je možný, že doktor už jim dávno ujel a oni prostě teďka dostávají tou dopravu a snaží se dostat na stejný místo, kam, kde jsou opravdu potřeba. A doufám, že si tady kamarád poslechne i tenhle ten díl. Ale jak se s tomu dostal? K tomu létání? K létání? No, k té letecké záchrance. Musíš se tam nějak prodírat, nebo tam je hlad po lékařích? Jak je to dneska? Tak jako musím říct, že jako doktor asi mám štěstí v tom, že to je já jsem bonoční a přednoční, tak že to je obecně zdravotnického personálu je relativně málo, takže vezmu kde jakýho nýmanda, tak proto tam jsem dělám si srandu. Když chceš dělat doktora na záchrance, tak bys měl mít právě atestaci a pak splnit nějaký výběrový, nebo podmínky nějakého výběrového řízení. Ta letecká pro lidi, co dělají urgentní medicínu a chtějí dělat a baví je, tak je samozřejmě top. Prostě už jenom proto. Mě třeba až tak nebaví. Mí kolegy hodně baví lítání jako takový, že si dělají piloťáky na ten vrtulník, lítej si s letadýlkama, fotí si letadla, když letí na dovolenou. Já to fakt beru jenom jako dopravní prostředek. Mě to až tak jako nevzrušuje. Jo, že tomu letu jako takovýmu nepřikládám takovou váhu a samozřejmě je to jako sexy nebo je to dobrý a jakože na začátku to jako mega žral, ale teď to fakt beru jenom jako dopravní prostředek, který tě dostane k tomu zajímavému pacientovi. Takže jako za mě největší benefit je to, co vidíš jako medicínsky na té letecký a to ti neposkytne žádný jiný zařízení zdravotnický, protože fakt ta expozice těm zajímavým stavům pro zdravotníka na té letecké je prostě nejvyšší. Mm-hmm. Proto to je, si myslím, pro lidi, kteří to chtějí dělat, nejzajímavější. Ono se často stává u té pozemní, že jsou i oni sami v ohrožení života, když je špatná doprava, někdo jim nedá přednost. Zažil jsi ty nějakou špatnou situaci v tom vrtulníku? Kde byly silný větry nebo byla bouřka? Když měl pilot to, jo, čečkovou polívku, tak měl silný větry pak. No já se pak, až odpovíš, tak já se mám takovou jako blbou otázku následně, co já jsem zase jako slyšel, jo. Abych pravdu řekl, tak teď nevím, jak odpovědět, abych ti nelhal. A zároveň jako, abych si nesral do huby, no. Je to prostě dopravní prostředek, a je to služba, která je exponovaná jako stavům, kde jde lidem opravdu o život. Takže tam pracuješ s nějakou mírou rizika. A tak každý, kdo jezdí autem, tak si umí představit, že nastávají situace, kdy prostě to třeba je někdy na hraně. A letecká doprava se samozřejmě snaží být jako extrémně bezpečná. Důkazem toho budí, že jako ty vrtulníky záchranářský úplně moc nepadají, což teda doufám, že taky zůstane. Takže si myslím, že ta míra rizika je akceptovatelná. Samozřejmě, když teda budu mluvit jenom obecně, tak když ti řeknu, hele, někde v nějaký obci je dítě a to má zástavu srdce a ty jsi jediný, kdo mu může potenciálně pomoct. A doleť tam. Ale jako je trochu mlha. A to není úplně bezpečný. Tak to je jako velmi náročný. Mm-hmm. Některé záchranné služby letecké dokonce to dělají tak, a teď já nevím, jestli to je správně nebo ne, ale jako je to zajímavý minimálně, že ten pilot neví, k čemu se letí. Neví to. Aha.
Protože přesně pro tohle, když já mu řeknu, hele, ty vole, když teďka tou mlhou neproletíš, přestože to není úplně bezpečný, tak to dítě určitě umře. Prostě umře tam dítě. A on tím pádem, že může být pořád objektivní, co se týče toho. A nebo mu řeknu, máš nějakou misi, prostě a doleť tam. A ve chvíli, kdy on má nějakou misi a má tam doletět a řekne, hele, není to bezpečný, je tam mlha, vracíme se. Tak jako pro něj to je jistě jako mnohem méně psychicky náročný, než hele, já to radši zkusím, protože tam je dítě a směděný domů může pomoct, jo. No a zároveň může i jako objektivněji hodnotit to riziko, který nastává na tom místě, jestli on tam může přistát a tím potenciálně ohrozit třeba i tebe a toho záchranáře, který letí s vámi, že jo? No jasně, no, tak jako furt je to prostě práce s nějakým rizikem. Asi jako ve chvíli, kdy budu sedět u počítače a psát nějaký smlouvy, tak to riziko je menší, než když budu sedět v vrtulníku a lítat prostě k dopravním nehodám, takhle to je, no, ale tak asi myslím, že každý, kdo to dělá, tak s tím nějakým způsobem je zžitý a chce to dělat, no, tak prostě tak to je, no. Jasně. A nevím, na co se chtěl zeptat? Nebo co no, já jsem totiž slyšel, že jsou, že v českých nemocnicích nebo v těch traumacentrech jsou oblíbený a neoblíbený heliporty, že na některých se přistává jako špatně nebo hůř, než na ostatních. Konkrétně jsem slyšel, že v Motole je to nějak udělaný hůř, že se tam špatně přistává. Ty piloti, který dělají leteckou záchranku, tak jsou jako opravdu jako nejzkušenější vrtulníkoví piloti a jsou absolutní elita. Fakt, jakože jako opravdu s tím vrtulníkem udělají neskutečné věci. A ono není prdel ten vrtulník uřídit. Jakože ono se to zdá, že prostě tadyhle tě vezme na provázku a někam tě posadí do čtverečku 30x30 cm a fakt to tak je. Ale jako províst to technicky a udržet ten vrtulník jenom ve vzduchu, aby se nehýbal, je extrémně těžký. Takže asi to je zase stejný, jako když tvoje manželka nechce parkovat u tebe v garáži, protože tam je málo místa, protože to pro ní není komfortní, ale stejně jako zaparkuje. Jak to víš? Myslím si tě googlil. To jsem tam ale nedával. No, musím vědět. Takže je možný, že jsou prostě lokace, které třeba některý piloti nemají tak rádi, ale jako, když je to heliport a je to cloudovaný jako heliport, tak to musí být bezpečný. Tam jako... Okay. Jo, no tak je tam, asi to bude zrovna ten motor, když se zmínil, který znám, tak je to proto, že tam je nějaký údolí a nějak tam proudí nějaký větry a něco ti tam může jako fouknout, ale zase jako podívej se, kolik za poslední rok spadlo vrtulníků na nemocnici Motol. Myslím si, že moc ne, takže asi to nějak jde udělat. Myslím, že kdyby spadl, tak to ututlaj. Jo, určitě, tutaj. No takže tak, no tak prostě je to fajn. Hele, máš nějaký, protože ty jsi docela úspěšný na Instagramu, jsme si zase koukali my, že vlastně tam máš velký úspěch i s těmi případy. Máš nějaký, který by si chtěl třeba jako zajímavý jako sdílet, vím, že jich máš určitě jako spousty, jo. A naopak zůstáváš potom s těmi lidmi jako v nějakém kontaktu? Ty tam vždycky hodíš nějaký takový jako příběh, který je jako dlouhý, jak od začátku až do konce, z toho dostali nebo ne, tak máš nějaký, který by si nám tady chtěl říct? Tady jste třeba z kterého plyne jako nějaký ponaučení. Tak teď nevím, jestli si nemám udělat jako oslý mustek na svůj Instagram a říct, že vám nic neřeknu, ať si to lidi přečtou tam. Můžeš, my ti s tím možná jako nepomůžeme, protože my na tom Instagramu jsme jako noví, takže... Ne, no tak... to je jako zajímavý nástroj, no, ten Instagram, jako chová se to... Nikdy bych to nečekal, kdybychom tady seděli před rokem, tak... bych jako absolutně nevěřil, že jde z mý pozice, ve který jsem byl, si udělat Instagram, kde tě sleduje 150 tisíc lidí a ještě docela jsou jako velmi loajální k tobě. Ale tak zjevně to jako jde, no. Tak prostě píšu tam to, co mně přijde, buď nějakým způsobem důležitý nebo zajímavý a ty lidi na to nějak jako reagujou, no. Což je prima pro všechny. No a ty jsi to zakládal s nějakým jako svůj osobní nebo s tou tezí, že budeš poučovat ty lidi, jak se mají chovat, co je důležitý? Jo, no, tak to se dá dohledat, já jsem tam nic neměnil, tak ten Instagram mám, já nevím, 4-5 let třeba a normálně jsem tam měl svůj osobní profil, kde mě sledoval, nevím, 500-600 lidí a pak to prostě vystřelilo jako blázen z nějakých důvodů. Aha.
Jasný. Protože vlastně jako, já mám Instagram, ale nejsem jako nějaký Instagramem, protože mě v podstatě tady ty jejich algoritmy a pravidla jako nebaví. Já jsem dělal, pracoval jsem 7 let na svých 147 sledujících, jo, a to mám rád, že se to jako drží. Ale musím uznat, že u tebe jako jedinýho, když vidím nějakého influencera a je tam dlouhý text, tak mě to nebaví číst. Ale no. U jedinýho u tebe to čtu, protože samozřejmě to má nějakou hlavu a patu. Jo. Každý ten příběh je hrozně napínavý. No, jako zajímavý, že prostě chci to dočíst. Jo. A těch případů zajímavých tam je spousty a plyne z toho vždycky jako ponaučení, říkám, to není možný z každého toho případu, byť jsou vlastně jako úplně jiný, plyne vlastně jako ponaučení. Jo. A já bych se chtěl dostat tomu, abychom, že ty tam často zmiňuješ takový ty fakta a mýty, který se ve společnosti pořád omílejí a nejsme schopni se jich zbavit. Jo. Jeden z toho bylo, jak si tam ponaučil nebo psal, jestli ty lidi mají mít náramky se svojí krevní skupinou, jestli jsou diabetici, nebo jestli má někdo mít vytetovaný na hrudi do not resuscitate. Jo. Takže jak to je? Můžeš to jako zvopáknout? To mě nebude mít ta firma na ty náramky už vůbec ráda. Už jako psali, jo? Co ne, nepsali. A tak jako oni na to mají skvělý biznis, takže samozřejmě jako to jsem jim asi úplně nepomohl. No. Ale tak já se snažím tam být autentický a fakt tam prostě psát to, co si skutečně myslím, a asi tím, že mám nejspíš nějakou kredibilitu a uvěřitelnost, protože tam fakt píšu to, co si jako opravdu myslím a to, co se na vlastní oči vidím, tak ty lidi to nějak baví. A přesně, hele, já jsem jako na Instagramu fungoval a vlastně funguju furt úplně stejně. Já jsem si vždycky myslel, že to je čistě obrazový médium, kde koukáš na ty bikini fitness a prostě dáš jim to srdíčko a doufáš, že se to všimne, že tě napíše. A jako nevěřil bych, jako kolik lidí fakt čte ten jako extrémně, ani já si ho nepřečtu po sobě, tyjo, prostě text, který má 2000 znaků na Instagramu, fakt bych nevěřil, že to někdo jako bude číst, prostě, no, tak zjevně to jako čtou, no. Čte to, no. Je to zajímavý, no. Takže je blbost mít prostě náramek, ani v telefonu ty data jsou jako zbytečné. Promiň, jsem tě neodpověděl na to. No, ať si každý dělá, co chce, ale jako z mýho pohledu, z těch důvodů, který jsem tam uváděl, já zopakuju klidně, tak si myslím, že to je blbost. No. Prostě typicky, jako typicky, co ty lidi mají a co jim přijde jako hrozně sexy, je, že někde všude se uvádí, jako mají krevní skupinu. A mají to prostě vytetovaný na těle a na náramcích a na autě a prostě všude, jako kterou mají krevní skupinu. Já nevím, kterou mám krevní skupinu sám a nepotřebuju to k životu. Nebo tak vím, že mám nulu, ale nevím RH faktor. A je to proto, že to je informace, která je úplně zbytná v té medicíně, protože ve chvíli, kdy budeš úplně vykrvácený na ulici, tak my ti stejně dáme nula negativní, protože to stejně nebudeme zjišťovat, i kdybych měl na náramku A, B, nebo C, nebo D, nebo Q, to je jedno úplně. A ve chvíli, kdy tě přivezou do nemocnice na nějakou třeba elektivní operaci, tak stejně si to musím zjistit, ověřit, provést křížovou zkoušku a je mi úplně jedno zase, co máš na náramku nebo vytetovaný na těle. A navíc já nevím, jestli jsi ten náramek nedostal jako náramek přátelství od někoho, kdo má jinou krevní skupinu, takže to prostě není absolutně medicínsky použitelný žádný z těch dat, který tam prostě na tom náramku nebo na tom tetování je. Stejně tak, jako když má někdo do not resuscitate na hrudníku, tak já nevím, jestli to není název jeho oblíbený kapely a kdybych ho neresuscitoval, že mě rodina nezažaluje za to, že jsem neposkytnul první pomoc. Jo. Takže prostě jsou nějaký jako v podstatě jako zákony v České republice, kterým asi i zdravotníci nebo všichni samozřejmě musí řídit a rozhodně tam není to, že se mám řídit podle toho, co má kdo vytetovaný na těle. No a co cukrovkáři? Pomůže to nebo to taky asi? No já si právě myslím, že taky ne, protože ve chvíli, kdy je někdo diabetik, jinak, ve chvíli, kdy má někdo poruchu vědomí, pro co to ty diabetici mají, protože když je při vědomí, tak mi řekne, že je diabetik, ale ve chvíli, kdy najdu někoho v bezvědomí na ulici, tak každému člověku, který má poruchu vědomí na ulici, každá zdravotnická posádka záchranné služby stanovuje glykémii. Mají to v guidelineu, prostě dělají to a je to jedna z diferenciálních diagnostik poruchy vědomí. Takže to změří každému, bez ohledu na to, co má na náramku. Takže proto si myslím, že ani diabetik to nepotřebuje mít, protože no tak přece
Takhle, jde jenom vlastně o to, jestli když ty diabetikovi změříš cukr a on zrovna má svůj inzulin, tak může mít normální hladinu cukru v krvi a ty teda nevíš o tom, že je diabetik, i když tohleto vyšetření provedeš. Jede ta opice v té hlavě s těma čenelama. Povídej, dobrý, já se chytnu zase, dobrý. Nemůže dojít teda k tomu, že se mu poskytne nějaká léčba, která nemá být poskytnuta diabetikovi? Protože má v tu chvíli normální hladinu cukru. No, a co to jakoby mění? Co na tom změní ten náramek? No, jenom tu informaci, že diabetik je. Protože když mu změříš cukr v krvi, tak z toho to nemusíš poznat. Když bude diabetik v bezvědomí a bude mít normální hladinu cukru, nebo, promiň, teď třeba, jako nechápu ten dotaz. Třeba, protože no, jasně, je v bezvědomí ne kvůli tomu, že má jako hypoglykemii, ale kvůli něčemu jinému. Jo, chápu, jo, už se chytám. Tak mám prostě před sebou člověka v bezvědomí. A diferenciální diagnostika bezvědomí je x desítek stavů, co ti můžou způsobit bezvědomí. Jasně. Diabetes mellitus je jenom jedním z nich. Takže já stejně každému člověku v bezvědomí změřím cukr. Bez ohledu na to, jestli má nebo nemá náramek. A když je to diabetik v bezvědomí, tak já jenom vyloučím, že příčinou není ta cukrovka, ale stejně vždycky musím pátrat dál. Může být opilej, intoxikovaný, může mít krvácení do hlavy, může mít těžkou plicní emboli, může mít synkovu, může mít prostě cokoliv. Takže Já nejsem doktor, takže já nevím, jestli když je takhle diabetik v bezvědomí, tak jestli ta léčba, která se mu, nebo jakýkoliv člověk, když je v bezvědomí, tak ta léčba, která se mu poskytuje, jestli to nemůže diabetika třeba ohrozit. Ne. No, první pomocí nejde ublížit. Pokud je správně poskytovaná, což ti poradí operátor tisňu 155, tak tím nikomu neublížíš. Bez ohledu na to, jestli je diabetik, nebo epileptik, nebo prostě... A co třeba lámání žeber při resuscitaci? Chceš být radši mrtvej, nebo mít zlomený žebro? Jasně, takže to může i ublížit, ale zachraňuje to život, že jo? Jo. Stav krajní nouze. Ve chvíli, kdy škoda, kterou odvracíš, je menší než ta, kterou způsobíš, ty vadeš, co řeknu, tak jsi vyviněný z toho. Takže zlomený žebro je v pohodě, mrtvý člověk není v pohodě. Jasný. Radši zlomím žebro, než aby to nepřežil. No a jak je to, to bylo krásný oslý můst, jak je to teďka z procentu ve chvíli, kdy resuscituješ, kolik těch lidí se vrátí do normálního života? Protože já jsem si vždycky myslel, že pak vlastně já jsem sloužil na SKGčku nebo na kardiologii, na selektivní koronarografii a tam ve chvíli jsem viděl, buď když se resuscitoval dlouho, nebo přijel ten pán s Lukasem, což je ten přístroj, který resuscituje za tebe, tak ta prognóza byla velmi špatná u těchto těch lidí. Jak je to, zlepšilo se to, nebo je to pořád stejně, že to není úplně výhra, když ten člověk po resuscitaci se z toho dostane? Samozřejmě se to lepší a je na zásluhu má řada faktorů. Jednak je to dostupnost té péče, to, že prostě máš automatizovaný externí defibrilátor, ten systém, který zachraňuje ty životy. Já když někoho resuscituju a odvážím ho z nemocnice, tak ve chvíli, kdy není při vědomí, což je malý procento případů, to znamená, většinou to jsou ty lidi, co se chytnou za hrudník, kolabujou mladý, předtím úplně zdraví, dostanou rychle výboj a proberou se a řeknou, tyjo, co to bylo, a mi řekne, máte zástavu, nebo měl jste zástavu oběhu a jdem do nemocnice, tak u těch skoro vždycky vím, že to dopadne dobře. Ale to není typický pacient po resuscitaci. Typický pacient po resuscitaci je ten, co odvážíme zaintubovanýho v umělém spánku s nějakým jakž takž oběhem, který už cestou musíme podporovat nějakými katecholaminy a tak. A tam těm rodinám říkám vždycky, že ta šance na to, že ten člověk se vrátí zpátky domů tak, jak ho znali, je něco mezi 5% a 10%. A ještě je to tak, jak ho znali. Je velký rozdíl, jakou máš výchozí pozici. Ve chvíli, kdy seš někdo, kdo rok leží na posteli, stará se o tebe nějak rodina s ošetřovatelkama, krmí tě do PEGu a tobě se zastaví srdce, tak my tě nepřivezem zpátky jako po resuscitaci z nemocnice, že jsi ready a že si jdeš zajistit na kolečkových bruslích. Přivezem tě zpátky, že ležíš na posteli a krmí tě do PEGu samozřejmě. Nebo možná trošku hůř. Ve chvíli, kdy jsi to ty a najednou si jdeš zaběhat a máš zástavu a povede se to,
tak samozřejmě chceme, aby ten stav zpátky byl, že si jdeš zase zaběhat, no, a jsi v pohodě a děláš podcasty. No. To právě jsme tady měli docenta Brudhance z Všeobecný a ten právě říkal, všichni jako jásají, že se prodlužuje délka života člověka, ale už nikdo neřeší, jaká je ta kvalita toho prodlouženého života. To může být jeden z těch faktorů, který, protože já budu třeba po mrtvici, budu dál žít, před 30 lety bych to třeba nepřežil, ale už si nezaběhám, no. Nebo prostě budu chodit s nočníkem. Jo. To je v tom je to tak? Blbý, no. Co tam máme dál? Hele, teď jsem koukal, že jsi dostal nějakou cenu. Na International Czech Social Pornhub Award Biggest Dick Content. No, že jsi tam měl nějakou fotku, jak tam jako děkuješ, jakože s největším zásahem na veřejný publikum. Czech Social Awards, tam Social Impact and Change se to jmenuje, sociální dopad a změna. A to jsi vyhrál teda? Kom? Vyhrál, děkuji. No, tak to je... Teďka chodí hodně spoluprací, ne? Nabídka na spolupráce. Chodí spolupráce, no. A většinou jsou extrémně vtipný a musím je zdíky odmítat, no. Můžeš jako zmínit? Mě to strašně zajímá. Já se tam nikdy nedostanu, že se svými 150 sledujícími, ale jestli... Jsou to aspoň něco jako z oboru, nebo ti nabízejí? Právě, jako... že to jsou většinou úplný úlety. Aha. Že se máš chodit třeba s nějakou limonádou, že? Grilovací stoly, nějaký... To já se nechci nikoho dotknout, protože oni to samozřejmě jako myslej dobře a nabídnu ti to. Asi nebudu jmenovat prostě ty, který jsem jako odmítla, z jakých důvodů, ale většinou to je právě jako mega úlet. A to je těžký, jo, protože to jsou jako velmi snadno vydělaný peníze na tom. Prostě tato voda je super, kupte si ji, lidi, je to bezvadný, tak na zdraví, že jo, a dostaneš za to nějaký peníze. A teď je otázka, kolik, no. A já jsem ten insáž nikdy nedělal k tomu, aby mi vydělával, na to mám jiný věci a myslím, že mě docela dobře živí moje práce a jsem za to rád a chci dělat dobře. A upřímně si nemyslím, že by tam ty lidi byli proto, abych jim spal nějaký produkty, kterým třeba ani sám nevěřím. Takže fakt těžký to jako nějak tam jako dostat, aby to nebylo blbý, no. Nějak se to snažím udržet, je to těžký, protože tak jako každému to je příjemný, když ti nabídnou, já nevím, kdybych ti řekl prostě tadyhle na ty bonbony, řekni, že jsou dobrý a napiš to na Insta, že dám ti za to 50 000, tak uděláš to nebo neuděláš, no, tak je to o nějaký osobní jako zodpovědnosti nebo o tom, co tam jako chceš mít, nechceš mít a o nějakém vyhodnocení. A teď jako neříkám explicitně, že to nebudu dělat, budu, už nějaký spolupráce mám, zatím jsem to dělal tak, že jsem aspoň chtěl, aby to mělo nějaký přesah, aby ta firma, když z toho já budu mít nějakou výhodu, aby z toho měl výhodu ještě někdo jiný. Typicky teda třeba jako ku podivu se mi fakt prostě dobře spolupracuje s Dačí. Ty vole, úplně, to bych taky nevěřil, že řeknu před rokem. Jako mě volala opravdu dlouho ta paní, která to tam má na starosti a já jsem jí to všechno uvěřil, prostě, že to jako myslej dobře. A dohodli jsme se, že já budu rok jezdit v nějakým jejich autě, který mi dají za takových jako... Oni mi nic neplatí. To řeknu fakt, jako, to jde zjistit, nebo jako to je nějaká... My ti věříme. My jako no ne, jakože fakt ta dáče mi nic neplatí, jenom jezdím v tom autě. A pak to auto dají někomu, jakože rodině s postiženým dítětem, aby ho v ní vozili nebo tak. A koupili mi do toho auta defibrilátor, s tím, že já jsem napojený na tu aplikaci, když má někdo zástavu oběhu, že ho s tím zdefibrilují a ještě nějaký defíky koupí. Takže jako to jsem si řekl, vlastně jako Dáče byl do té doby auto, který bych si jako asi jako sám pro sebe nekoupil a přišlo mi to jako, ty vole Dáče, no tak ty jo, tak dobře, no. To je pěkný auto, já jsem tě viděl, jak přijíždíš, já jsem jako neviděl, že to je jako Dáče. Já ti pošlu 5 kg za to fakt. Já nic nechci. Chci mě spát vedle z té Bentley právě, já jsem vystoupil z toho druhýho. Ne, oranžový je, jaký oranžový červený. No ne, no ale no, tak já jako... Já jsem říkal, má to čistý, já jsem čekal, že přijedeš nějaký jako offroadem. Blesku, tyjo, to musím poslat do Dáče, tohle, to je reklama jak debil, tyjo. Jo. No tak to, ale jako... Fakt jsem s tou firmou jako spolupracuje dobře, dělají to, co slíbili, nechtějí po mně právě, abych tam zapíčoval, což většina těch firm, kterých chtějí spolupráce, tak to dělají takovým nemoderním pojetím, divným. Tyjo, a teď zase bych úplně mega chtěl jmenovat jednu influencerku, která dělá takovou fakt
jako... A to záleží na tobě, my nejsme Ne, já zase nechci někoho urážet, prostě to ani na tom instáči, já to chci brát všechno jako... Jako vlastně pozitivně, a když někdo debil, tak je tě debil, ale jako nechci na to jako upozorňovat, no, ale jako tohle pak řeknu mimo záznam, kdo to je, to je fakt mega vtipný, ty spolupráce na tom instáči. A tak to zase jako nechci si do toho. A to je docela dobrá věc, já jsem se právě na to chtěl zeptat jako další, na tom Instagramu máš fotku nějakého Norberta, který má tu aplikaci záchranka a fotí ho si defibrilátor, když mu to zapípá, tak on vyjede a toho člověka zresuscituje. Může, responder, no. Může to stát jako každý, může to mít, já když mám auto, koupím si ten, to AEDčko, ten automatický defibrilátor, tak to můžu být, nebo musím mít taky nějaký školení, musím něčím projít. First Responder, to je projekt v Čechách, s tím začala Královéhradecká záchranka. Princip je takový, že máš aplikaci v mobilu, která ti zapípá ve chvíli, kdy dispečing záchranky nabere, že v tvým okolí dojezdovým má někdo zástavu oběhu. A ty si můžeš vybrat, jestli tam chceš jít nebo nechceš. A nemusíš mít ani ten defibrilátor. Můžeš tam prostě jenom přijít a začít resuscitovat, protože předpoklad je, že tam budeš dřív než ta záchranka. A když máš defik, tak samozřejmě tím líp. A to je jako super věc, ale nemá to každá záchranka. Třeba pražská záchranka to nemá. Jo, takže ty využijí first respondery třeba z řady policie České republiky. Když si myslí, že tam budou policajti dřív než záchranka, tak je tam pošlou. A to je právě jeden z těch důvodů, proč se zvyšuje úspěšnost přežití u srdečních zástav, protože tam je jako extrémně důležitý čas. Každá vteřina, opravdu. Jako, jestli tam někdo přijede za 3 minuty nebo za 7, je v tu chvíli, kdy má ten člověk zástavu oběhu, jako mega rozdíl. A fakt to může znamenat to, jestli budeš slintat někde na posteli a budou tě krmit PEGem, anebo jestli se vrátíš do normálního života. Takže to je jako... A ten defibrilátor si musím koupit sám, nebo ho... Musíš sám, no. Musíš mít kurz, nebo tě musí ty organizace, které to mají, což typicky je třeba ta Královéhradecká záchranka, nebo myslím, že Moravskoslezský kraj to dělá i pro laiky, tak tě musí nějak jako prufnout, že máš nějaký vzdělání, což většinou dělají, takže ti udělají kurz zadarmo. Nebo za nějaký mini poplatek. A nebo to dělají pro svý zaměstnance, nebo pro horskou službu, hasiče, policajty, co to jsou vyspělá. To je zvláštní, že to potom jako nepoužívají jako všichni. Jako, že to je takový, to asi že... docela novinka, ne? Záchranka, aplikace záchranka je tady dlouho, to je už záchranka, jo, ale to je něco jiného. Záchranka, to je jiná aplikace. Tyhle, co používají, tak je jiná aplikace. A no, takže jako záchranka v Čechách nemá jednotné řízení, takže každá krajská záchranka se to může dělat po svém. Proto tady někde jezdí Mercedesy a někde jinde Kodiaky a proto každá sanitka vypadá jinak a každý záchranář má na sobě jenom uniformu a tak. A tím neříkám, že by mělo být celorepublikový řízení, jako to mají hasiči, ale jakože jenom... Jenom, že jenom to taky vysvětlí. Vlastně. Za co ty si tu cenu dostal? To já nevím. Nebo kdo ti udělil? Hele, tak to je nějaká organizace, která tohleto jako zařizuje, to je ten Czech Social Awards, kde je nějaká porota, která vybere nějaký lidi, nebo já vlastně nevím, jaký mechanismem oni to vybírají, ale na konci... Vlastně takže to není, že ty by ses tam hlásil, nebo tě tam někdo přihlásil? Ne, ne. To je nějaká jako odborná porota, která někoho asi navrhne a do toho úzkého finále vždycky postupují 3 z té dané kategorie a pak jako vlastně hlasují lidi o tom, komu to dají. Takže tak. No, takže dobrý. Ale druhá věc, která mě zaujala, když jsem ten Instagram procházel, je ta projekt Králík, říkám to správně. Můžeš to taky nějak, protože to bylo taky strašně zajímavý. Rabbit. Rabbit. Rapid administration by of blood transfusion by HEMS nebo něco takového. A principálně jde o to, že královéhradecký vrtulník vozí jako jediná zdravotnická posádka v České republice na své palubě 2 jednotky plný krve. Což je super. Ty byly negativní. Yes. A v čem je to dobrý pro toho pacienta, že to vždycky, to je jenom to, že to vozí, to je, v tom je ten projekt? No dobrý pro pacienta to je proto, že si myslíme, že ve chvíli, kdy krvácíš, takže to nejde zastavit, nebo máš velkou krevní ztrátu, tak je dobrý ti tu krev doplnit. Což nám přijde logický. No to je selský mozum logický, no, ale to právě nemají to všichni doktoři, to ne? Nevím. Jo, to nevím. Zase to má jenom Královéhradecká. No protože to je jako relativně složitý jako prosadit, zařídit, udělat a tak. No prostě na to nějak asi nebyla zatím úplně tolik jako vůle. Jo. Na to musíte mít nějaký speciální... Je na takový boxík. Boxy? Z nějakého special materiálu, který
garantuje minimálně 24 hodin, že se ti tam udrží stejná teplota, ať se děje, co se děje, a ta teplota je 4 stupně, takže ta krev tam je, i když je ve vrtulníku 50 stupňů nebo minus 20, tak prostě v tom boxu jsou furt 4 stupně. Přestože to nemá jako aktivní chlazení, není to lednice, protože to je fakt jako taška. Takže ta krev prostě nemá žádný výkyv, je skladovaná ve správném prostředí. Když je indikace k tomu, tak to jenom rozpečetíme, otevřeme, zahřejeme a dáme to tomu pacientovi. Respektive zahřejeme. Je na to průtokový ohřívač. Takže argumenty proti tomu, když někdo má, kdo neví vlastně, jak to funguje, tak říká, že to dlouho trvá, to podání, ale vůbec to netrvá dlouho. Prostě já si buď můžu vybrat, jestli šáhnu pro infuzi se slanou vodou, což NaCl skutečně je slaná voda, anebo pro infuzi nebo pro transfuzi s tou krví a podám to tomu pacientovi. Úplně stejně napíchnu set, dám tam ten průtokový ohřívač, dám mu to do řečiště, podávám krev. Mně to přijde fajn. A takhle, když vy vyrazíte s tou krví na k nějakému zásahu a vracíte se zpátky bez toho, abyste ji použili, tak vrátí se zpátky do té banky, anebo? Jo, my jako nevyrazíme s krví, my máme prostě pořád na palubě, protože může se stát, že letíme, dejme tomu, já nevím, na nějaký vzlet, a oni nás cestou přesměrují na nějaký závažnější, kde je potřeba podat tu krev, a takže my máme furt sebou. A každý den se to mění. Každý ráno záchranář jede odvíst tu nepoužitou, pokud se nepoužije, a vezme si novou. A žádná se nevyhodí. My to dáme zpátky do nemocnice, oni to podají pacientům. Nikdy se žádná nevyhodí. Super, tak to je zajímavé. Já teď mám takovou osobní otázku, protože my oba dva máme jako malí děti. Já jsem puberťák. A vlastně jako tím, jak začneš prostě jakože googlovat a zjišťovat si prostě věci, tak jsem zjistil, že nejvíce úrazů dětí se stává doma. Ano, je to tak. Jako vlastním zaviněním, ať už je to prostě u bazénu nebo někde. A teď je to úplně klíčová otázka, jsou nějaký pravidla nebo něco, na co si dávat jako pozor, abych jako nebylo mít tě taky jako v obytí nějaký jako hlouposti, často jako vyjíždíte? No, něco, co často vidíte, a bylo by dobrý, kdyby to lidi nepodceňovali třeba. Fíha. No, třeba, že spoukne nějaký jako magnetický kuličky nebo něco takového. Asi jako univerzální rada je používej zdravý rozum. A už jenom to, že se vlastně na tuhle otázku zeptáš, tak si myslím, že to znamená, že o tom nějakým způsobem přemýšlíš, a to asi jako stačí prostě. A naopak lidi, kteří by o tom nepřemýšleli, nebo je to nezajímalo, tak ty si nikdy tenhle podcast nepustí, takže to je takový házení pera s ním. Ale jako, že to osobní, že bych jako jo. Jo. Promiň, nevadí ti to? Nemám ti to zatáhnout? Ne, pohodě. Tak je to, že se nějak jako edukuješ v tomhle tom tématu a že počítáš s tím, že máš dítě a chováš se zodpovědně. A pak to jsou nějaké jako drobnosti ve smyslu, že když tady máš sklenici s horkou vodou, tak nebude úplně na kraji stolu v dosahu toho dítěte, stejně tak uvaření. Prostě uspůsobíš tu svoji domácnost tak, že tam žije někdo, kdo jako ještě prostě nemá tolik rozum z toho světa a neuvědomuje si různý nástrahy, které jsou. Docela dobrý je prolíst si ten svůj barák po čtyřech, protože ty to nikdy nevidíš z perspektivy toho dítěte, dokud si neklekneš na jeho úroveň. Fakt objeví řadu věcí, tady podívej, co tady je za elektrický, všechny věci, které by tě tomu dítěti dokázaly ublížit, a dokud si neklekneš, tak je nevidíš. A tak to je i v domácnosti. No. A prostě podívat se, jaký to dítě má zvyky, jak se chová, co dělá, a zkusit nějak jako predikovat to, co by ho mohlo ohrozit. Typicky, já nevím, sítě v oknech, který nejsou úplně dobře, to by byl jako mega průser, jsem byl u svýho šváry na návštěvě v novém bytě. Úplně, tyjo, mě fakt, já jsem se opotil, že oni fakt jako mají relativně nízko v paneláku okna, v nějakým, tyjo, 14. nebo 17. nebo jakým patře, úplně to je vejška jak blázen. A úplně jsem říkal, tyjo, jako udělejte to tak, aby to dítě se nikdy do svých 15 let nedostalo k tomu oknu, protože to by byl mega průser. Takže jako takhle prostě, no, jako jenom si o tom jako zkusit zapřemýšlet a fakt tomu věnovat tu energii, která je pak jako absolutně k nezaplacení. Že není nic horšího, než někam přijet, kde vidíš zoufalý rodiče, který si říkají, ty pičo, tomu asi šlo zabránit, co? A ty si v hlavě řekneš, no, jako šlo, no.
No a jaký jsou nejčastější ty případy, k čemu vyjíždíte? Ale asi naštěstí ta frekvence těch kriticky nemocných a zraněných dětí je tak malá, že nemůžu říct, co by bylo nejčastější. Protože těch případů jsou jednotky, co já vidím jako ročně třeba. Ale jako co mi přijde, a to jsem, proto jsem to psal na ten Instač třeba, co mi přijde jako vždycky úplně jako mega zbytečný a strašně líto, jsou ty utopené děti v těch bazénech posraných. Pardon teda. A to, tak samozřejmě za to nemůže bazén, nikdy, jako to není věc bazénu, ale jako skoro vždycky mi to přijde jako strašně zbytečný, jako poškození toho dítěte nebo to úmrtí toho dítěte, kdy prostě to těch chvililinku nikdo nehlídá a je to fakt jako vteřina. My jsme byli na dovolený, kde já si pamatuju, jak jsem takhle měl svoje nealko mochito v ruce a stál jsem po kolena v tom brouzdálku a najednou moje žena říká Matěj! Úplně jako s takovým vyděšeným výrazem a já úplně se byl rozlít. A to dítě tam fakt jako plavalo v té vodě už tak jako polobezvládně. Ale to bylo jako fakt třeba jako dvě vteřiny, když jsem se na ní nedíval. A samozřejmě jako se to vždycky snějím, ale jako nezahodil jsem ten drink, držel jsem ho a druhou rukou jsem ho jako vytáhl. On byl samozřejmě, jako nebylo to nic, jako že by byl bezvědomí potom už, nebo to prostě má se jako kouknu ani snad nebrečel, prostě jenom jako, co to bylo, jako ty vole. A jako, ještě teď o tom mluvím a buší mi srdce, takže aha, fakt, jako u té vody, kde to dítě, ani naše 7letá Laura nedokáže si myslím ještě furt adekvátně vyhodnotit rizika, na tož jako menší děti. Takže tam je to fakt na tom rodiči, aby zrovna u té vody byl jako úplně extrémně opatrný, extrémně. Fakt, jako nespustit z toho dítěte v oči ani na vteřinu. To je asi ta nejlepší rada, no. No. Taky dobrý. Nealkoholický drinky. Myslím, kdyby si možná měl alkoholický, no. Tak to dopadne jinak. Když se člověk takhle nachomejtne k nějakému úrazu nebo k nějakému zranění, ke kterému se volá záchranka nebo doktor, tak jak ideálně se ten člověk má chovat, tak aby co nejvíc pomohl, ale zároveň nepřekážel? Nebo něco třeba nepokazil? Jo, super. Aby tomu poškozenému ještě neublížil? Jo. Předtím, když jsi tam sám, tak za mě je nejlepší vytočit linku 155 a normálně poslouchat, na co se tě ptá ten operátor a odpovídat mu. Mm-hmm. To je nejsnažší cesta, jak tam tu záchranku dostat co nejdřív. A jakkoliv jednoduše to může znít, tak těm lidem to často přijde velmi složitý a často na ty tísňové lince, jak poslouchám občas ty hovory, tak slyším, pro boha, proč se mě na takovýhle věci ptáte, už prostě pojeďte. A ta dispečerka mu říká, ale já se vás ptám na adresu, my nemůžeme jet dřív, než mi řeknete adresu. A takový, jako, občas tam probíhají takovýhle debaty. Přitom jako, že zavajte, rychle pojeďte prostě. A ona mu řekne, co se děje, pane? A on řekne, neptejte se na takový píčoviny a pojeďte. Jako, to často takhle probíhá, ale jako, na ty lidi se samozřejmě nejde zlobit. Oni jsou v extrémním stresu, v největším stresu v životě. Takže jako, je to tak, ale jako, o tom to je, no, prostě říct si, teď to musím nějak zvládnout, prostě vytočím linku 155 a něco se jako bude dít, ale jako je jako zbytečná ztráta času a energie pro ty lidi, kteří volají tu záchranku, křičet na toho operátora, ať rychle jedou. Oni vždycky rychle pojedou, ale potřebuji vědět kam a co se tam zhruba děje a ten operátor se nikdy neptá jako na zbytečnosti, nebo že by ho to zajímalo z nějakého jako vlastního jako zájmu, jo. Ale ptá se vždycky na extrémně důležité věci. Byť to třeba tomu volajícímu nemusí v tu chvíli přijít důležitý, ale ten operátor se vždycky ptá z nějakého důvodu. Takže nejlepší je prostě vytočit, poslouchat, odpovídat a pak to bude nejlepší. A jsou nějaké oznámení přes tu aplikaci Záchranka? Jo, no. Používají to lidi? Jo, používají, no. Tak teď je ta služba, jestli to řeknu správně, AML, kdy když voláš z chytrýho telefonu, tak oni tě přímo vidějí, což byla hlavní výhoda té aplikace Záchranka, což už teďka je teda trošičku, si myslím, v tomhle upozadění, ale má to řadu dalších jiných výhod. Vidí jako polohu, ne z kameru. Vidějí tvoji polohu. Jasně. Ale když chtějí a jsi spolupracující, tak ti, myslím si, že už všechny operační střediska umějí na chytrý telefon poslat SMSku, kde je odkaz, kdy ty si tu SMSku otevřeš, klikneš na to
a ten operátor vidí i obraz z toho místa. Mm-hmm. Vlastně si uděláte takový jako skypový hovor velmi rychle, což je skvělý. A v řadě případů, které jsou třeba jako, kdy ten operátor se neumí nebo nemá jako možnost se rychle rozhodnout na základě toho, co mu říká ten volající, tak tím, že se podívá tou kamerou na to místo přes ten tvůj mobilní telefon, tak to rozsekne velmi rychle. Typicky, jestli to je nebo není zástava oběhu, nebo třeba u nehody, kolik tam je zraněných, nebo dokáže aspoň odhadnout rozsah té nehody a kolik tam poslat sanitek, vrtulníku a tak podobně, nebo třeba u popálených děcek, zase jak moc velká je ta popálenina, jestli tam poslat vrtulník, nebo jestli tam stačí RZ. Ten operátor je lékař, sestra, nebo je jenom vyškolený nějaký v úzovkách úředník? Je to zdravotnický záchranář nebo sestra, která má kurz operačního řízení, takže je to jako specialista na přijímání tísňových výzev. Hele, bylo nám porazeno, že když se něco stane, že je lepší volat 155 než 112, protože na 155 se právě ten záchranář, který je schopen víc poradit, než na 112, kde údajně sedí hasič. Je to tak? Je to pravda. Na 112 se, ve chvíli, kdy se děje něco zdravotního, máš zdravotní problém, tak je určitě výhodný volat 155. Přesně proto, že když zavoláš 112, tak to zvedne hasič a ten tě nějakým jako základním způsobem vytěží, zeptá se, co se děje a pak tě přepojí na záchranku. Reálně tě přepojí na kol s tím člověkem, který sedí na té 155. A fakt to udělá tak, že vytočí 155 a přepne ti ten hovor. Takže ve chvíli, kdy se bavíme, že každých 10 vteřin nebo každá minuta je rozhodující, tak ty se zrovna tím, že se vytočil 112 místo 155, připravil o 30-40 vteřin. No, pro mě to bylo docela jako nepříjemné jako překvapení, že já jsem si vždycky myslel, že ta 112 je lepší, že to je integrovaný systém a teď mi to úplně rozhodilo hračky. Že? Je to tak? Ne? A je to tak, že když člověk volá na tu 112, tak zase je to, dokáže se to snadněji koordinovat, nebo v tom, teďka myslím ty jednotlivý záchranné složky, nebo v tom není rozdíl? No ve chvíli, kdy to je událost, kde jsou potřeba všechny ty záchranné složky, tak je to asi trošku lepší, ale nikde ti neporadí, co s tím člověkem udělat zdravotně, jenom na té 155. Ta 112 je dobrá, když se stane nehoda a třeba tam jako hoří auto. To znamená, určitě tam budou potřeba policajti a hasiči, tím líp, když z toho auta ty lidi vystoupí a nejsou zraněný. Takže ty zaváš 112, ten hasič tam na té lince zrovna posílá hasiče a dává to hnedka datovou větou policajtům i záchrance. Takže v tu chvíli, kdy je potřeba spolupráce těch složek, taky je to asi jako s výhodou. Úplně nejlepší to je, když potřebuješ hasiče, samozřejmě primárně. Když ti hoří barák a není tam nikdo zraněný, tak je jako v pohodě volat 112. Tak to se vždycky používala 150, ne? Jo, to můžeš používat dál, ty národní čísla jsou zachovaný, ale ta 112. Nebo úplně super situace je ve chvíli, kdy seš cizinec v České republice a potřebuješ se domluvit anglicky a potřebuješ nějaký IZS, tak zaváž 112, protože tam máš garantovaný, že se s tebou domluví víc jazykama. OK. Hele, máme ještě plno témat, ale ty potřebuješ běžet, tak zase do práce. My na závěr vždycky necháme hostovi prostor, kdybych chtěl našim posluchačům, lomeno divákům, protože vlastně vysíláme i na YouTube, pak video, něco vzkázat, tak jestli máš něco, tak teď máš prostor. Já jsem se jako nepřipravoval, no prostě... To nikdo, vlastně to je. Fakt? Buďte šťastný. Takhle bych to asi jako, sorry, nemáte žádnou větší hloubku a vlastně třeba jo, no, ať si z toho každý vezme, co chce. Nebuďte agresivní, buďte šťastný, žijte, jak potřebujete. Hele, Marko, moc děkujem, že jsi přišel, moc si to vážíme a snad někdy do budoucna, teda tady v podcastovém studiu, já se modlím, aby to nebylo na urgentním příjmu. Já moc děkuji za pozvání, bylo to fajn, kluci. Děkujeme moc za tvůj čas. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. Se. Ahoj. Vy jste ještě tady? Tak na co čekáte? Tohle už je konec, nic dalšího už nebude. Ledaže byste nás chtěli sledovat na Spotify, Apple Podcast nebo na YouTube. Tam taky najdete všechny naše další epizody. Takhle tam vypadá naše logo. No teď už fakt nic dalšího nebude. Čau.